Tak, už to běží. Takže Deni, čau. Čau, čau. Ahoj. A děkuju všem za otázky. Tak jsme se dohodli, že odpovíš na nějaké otázky, tak nám tady psala spousta lidí na skupině vlastně nějaké otázky. Tak, ty jsi tam aj něco odpovídala, ale já bych to zopakoval. První otázka byla Stan Rica. Rád bych se zeptal Zdenky, jestli ví nebo aspoň tuší, jak se jmenuje ten program, který nás tady v projeveném světě řídí. Tak zkus. Ale já to budu říkat prostě z té mojí úrovně, jo, jak to už teďkon je, tak já už žádný program jako nevidím, takže prostě programy žádný neexistují. Programy nejsou, to je prostě zase jenom jakoby v té iluzi. Prostě co si myslíš, že je program? Je to pořád prostě jenom to jedno, i ten program. Takže z mojí úrovně, za mojí úroveň vlastně už jakoby žádný program není. Jo, ono to se to jakoby tak jeví, že jo? Jako, protože ty věci běžejí nějak. No mně už to právě ani neběží, to je to, co jsem psala, že já už vlastně tam nemám ani to konání, že už vlastně pro mě není ani, když fakt už nejsou ani ty programy, tak už pro tebe není ani to konání, protože jsi mimo realitu toho času, jako. Že ten, ty, když se chytneš toho pilíře, co dělá tu realitu, je čas, prostor a ten třetí pilíř je příčina a následek. Jo, takže ty, když seš chycený v časoprostoru, a tak automaticky se tam vyvíjí příčina a následek. A to jsou všechny ty programy, jako co ty... Jasně, myslí, no, co ono to programy. Tak jako vypadá, že to má příčinu a následek a že to nějak běží. Jo, ale já už jsem mimo jakoby ten čas a prostor, takže já už tam nevidím ani ty programy. Pro mě už tam není ani ta příčina a už tam není ani ten následek, potom tudíž. Jasně. A když není čas... Tak z fyziky vlastně všichni víte, že nějaká práce je určitý výkon za čas, že jo, to je z fyziky vzoreček. Jo. A když není čas, tak se ti tohle všechno bortí. Prostě jak není žádné to konání, není ani to konání. Mm-hmm. Se to prostě neděje. Tak jak se říká, takový to všechno jenom je, tak pro mě vlastně nic není, jako. Jasně, no, to se dá jako samozřejmě lehce, já zase použiju svoje počítačové. To samozřejmě se dá takhle lehce vysvětlit. V počítačové hře, když si nasadíš brýle 3D, tak taky se tam nic neděje. Přitom je tam dokonalá iluze, ty někde budeš chodit, budeš tam pracovat, že jo, bude se tam něco hýbat. Přesně. A tam se nic neděje, protože to jsou jenom nějaký data, které ty vidíš v těch brýlích, že jo. Jeden snímek, druhý snímek, třetí snímek a nic. Přesně to mi. Úplně stejně jako ve snu, on se to taky vlastně neděje v tom snu. Nebo když si teď představíš, já ti řeknu třeba, představ si, že seš teď končá, že jedeš na dovolenou na Kanáry. A ty si to teď můžeš začít jako představovat. Jo, a vlastně taky děláš jenom tu iluzi nebo tu představu. Takže tohle taky je celý jenom ta představa, ale ty, já už jsem jakoby až za tou představou, jestli mi rozumíš. No rozumím, tak já jsem tam byl asi vždycky takhle jako už, protože to je jasný, když je to, pokud je tohle skutečně jenom promítání nějakých snímků, jeden snímek, druhý snímek, třetí snímek, bum, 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 jako prostě za sebou, tak ty snímky vlastně v tom teď v podstatě můžou způsobovat jakoukoliv iluzi. Iluzi časoprostoru, iluzi prostoru, planety, vesmíru, lidí. A iluzi nějaký programů, nějakých programů, že jo? No jo, ale to je sice jako super, že jo, to je jasný. Nebo nám je to jasný. A pokud neexistuje žádný samozřejmě reálně žádná planeta a žádní lidi a nic a jsou to jenom nějaký snímky a to, co to pozoruje, to zření, dejme tomu, to je pozorováno tím. A je tam jako nějaký stotožnění s nějakou částí toho snímku, tím subjektem. No já tam nemám ani toho pozorovatele právě. Protože to je další jakoby úroveň, jak když se to potom propadá samo do sebe, tak to je vlastně, když přes toho pozorovat, to je super, to je vlastně jakoby ta jedna taky ta úroveň. Ale já už tam nemám ani toho pozorovatele, to prostě tam jakoby, ale nemůžu říct, že tam není nic, protože já už zase teďko nerada i říkám, že to je nic, ono je to živý. Jasně. Je to takový fluidum, nevím, ani, a to je zase už název, jo, ono se to nedá nazvat ničím. Jasně. Je to, prostě tam není už ani ten pozorovatel. Jasně, jsi jako vším naraz. No. Tím snímkem celým. Je to snímek a ten obsahuje všecko. Přesně, teď jsi to vyjádřil. Ty jsi vlastně úplně jakoby prostupuješ
Ale přitom tam nejseš jako fyzicky. Ono to totiž nemá Jasně, že ne. Absolutně fyzickou objektivitu. Ono to není objektivní jako, jestli Jasně, mi rozumíš. Tak je to jenom, jsou to jenom informace, co je to nějaký... Je to subjektivní, je to subjektivní, je to subjektivní, ale vlastně ještě až za tou subjektivitou. Mm-hmm. Že už není ani pozorovatel. Jo. Ale je to úplně přesně stav, hluboký spánek bez snu. A to všichni víte, jaké je, protože všichni tam, že jo, každou noc do toho jdeme všichni. A došlo u tebe k nějaké změně tady v tomhle směru? V tom vnímání jako hlubokého spánku, snění a bdělýho stavu, že teď to vidíš nějak víc? Jako... Prakticky furt je ten hluboký spánek, nic jiného není. Jo. A to je vlastně ono. Je hluboký spánek, kde vlastně v úvozovkách není nic, ale zároveň vše. Ale vše nehýbající se, není tam žádný objekt. Nejsou tam žádný objekty, žádný konání. Prakticky je to absolutně klidný. Jako můžeme tomu dát nějaký, abych vám to mohla přiblížit, tak musím použít slova, jo? Ale je to klid, ticho. Co bych ještě k tomu řekla? Není tam vlastně ani štěstí, láska. Je to taková absolutní láska. Jako. Nemá to s láskou jako člověku nic společného tady, co se týče v tom objektivním světě, tak jak to bylo předtím vnímáno a zažíváno. Je to jako kdyby si objevil sám sebe a úplně... Prostě je to takový fenomén, že jsi našel sám sebe, že si jako z toho úplně sedneš na zadek. Těžko se to popisuje prostě slovy. Jasně. No a tady ještě zkus, ty jsi tam říkala, jak se to vědomí objeví přes ten světelný portál. Zkus tomu něco, to jsi tam odpovídala taky. No, ono to vlastně jako, ono to začne samo z sebe, vlastně, hele, představ si, že máš kuličku, já jsem o tom přemýšlela, jak to těm lidem přiblížit. Představ si, že máš kuličku, která stojí jako, jenom jako obrazně, abyste to pochopili. A pak ji vemeš a roztočíš ji. A pak ji roztočíš jako všemi směry, že by tak rychle kmitala, že by vlastně, že by vytvořila dojem koule, jestli mi rozumíš. No to je normálně, takhle fungují kvantová fyzika, atomy a tak, protože oni... A přesně, ono to jede přes atomy. A tam se nějaká paní ptala na to číslo, že jo, 666 a to je C, že jo, je atom uhlíku, vlastně, který vytváří jakoby ten dojem toho života. Ale ne, obecně teďka, aby jsme zase to nevypadalo jako nějaký přenos z EZO festivalu, tak obecně prostě, když vezmeš atomy, tak vlastně to jádro je jakoby malinký a ten atom je obrovský a uprostřed maličký jádro a kolem jsou ty elektrony, které vytváří nějaký pole a ono to je tak, že ono to tak rychle jako kmitá. Ano, že to vytváří pole, že to vytváří dojem velké koule, jsou to takový velký, jakoby, ne, ano. Oni jsou malinký samozřejmě, ale jsou to jakoby kuličky, ale přitom nejsou. Je to jenom rozrotovaná energie, přesně jak to říkáš ty. Rozrotovaná energie, která vytváří dojem koule. Přesně. A to jádro, tam je zase to jádro, zase není jako kulička nějaká. Ano, zase jsou to jenom. Ale zase jsou v tom nějaký menší jako částice a ty jsou zase rozrotovaná, ale mnohem vyšší energie. Ano. Že zase vytváří. Takže ve skutečnosti tady tam není vůbec nic. Přesně. Je to jenom, přesně. Se vezme energie a ta se obrovským způsobem jako rozkmitá a ona vytváří jakoby dojem těch těles. Dojem objektů v uvozovkách? Dojem objektů, nejdřív těch maličkých objektů, přesně. Jako jsou jádra atomů, nebo pak neutrony, protony, to jsou ty malinký úplně, nebo předtím, pak jsou ještě kvarky pod tím, to je ještě vyšší energie. Jo, a když se ta energie vlastně podaří zastavit, tak vznikne jakoby obrovská třeba jaderná bomba nebo jaderná elektrárna, to je, že se podařilo rozbít tu energii nebo zastavit, narušit. A vlastně čeká ta energie, aby došlo k uvolnění, ano, že? Jako, a pak jsou máme ty atomy a pak už jako z těch atomů už jsou sestaveny molekuly a s ním už reální objekty, jako stůl a tak. A tam je zase ta energie nižší, když se to naruší, tak to je ta chemická, jo? Třeba když hoří dřevo nebo něco, tak to je taky energie, ale je menší. Jakoby. Přesně. A čím jdeš jakoby víc do hloubky, tím větší energie toho rozbití vlastně, když to je potřeba jako zastavit třeba, aby to jako zmizelo,
ve smyslu, že když to jako ten objekt jakoby zastavíš, tu energii, tak on jakoby zmizí, v podstatě se skolabuje, jakoby. To je tak trošku přeháním, ale je to tak. V podstatě tady žádný objekt není fyzický, ne, je to jenom rozrotovaná energie, to je prostě normální jako věci, tohle, no, to se jako ví. A ta energie je právě ten stav, jak jsem ti říkala, ten stav klidu, ticha, ten stav vlastně, kterým jsem a který vychází z toho hlubokého spánku, bez snu nebo z posmrtního života, když to tak vemu, protože prostě pro mě už ani smrt není, prostě neexistuje žádná, no. Není možno, aby existovala smrt, když není žádná realita. Takže tady píšeš, bytí se rozhýbe do amplitudy, do vznikne světlo, tady píšeš, no, a že to připomíná žárovku a že to je, jako pak když z elektřiny vznikne světlo, tam píšeš. Jo, jo, a pak už na tu žárovku můžeš nasadit jakýkoliv vlastně, jo, jo, jo. Pak už vznikají stíny a vzniká světlo, takže už si s tím můžeš hrát a prakticky vytvořit cokoliv. Mm-hmm. Takže ta energie je ten proud a ona vytvoří vlastně to světlo, tu hmotu, jo. Ty částice, to jsou jako nějaký hologramy z energie. Jo, jo, přesně. A je to úplně dokonale jako udělaný nebo nejvyšší počítačový snad level, jaký jde, že to je tak reálný. Dobře, z mého pohledu je to prostě počítačová hra, že tady vezmu data a vytvořím. To je strašně podobný. No, vlastně no, stejný, vlastně je to stejný. No, akorát prostě, je to jako, jo. Ještě tam jsou ty pocity. Mm-hmm. A to je další jako ta iluze vlastně, nejenom ty objekty, že, ty, že i pocit je vlastně objekt. Jasně. No. Ono to tvoří přes myšlení, cítění a vnímání. Mm-hmm. Takže i myšlenkový objekty, mm-hmm. pocitový objekty a vnímající objekty jsou tvořeny právě přes tenhle světelný portál, jakoby tou, mm-hmm. jo? Prostě tou to, ten člověk je jakoby nějaký objekt informatický, který dokáže vnímat jakoby další objekty, ať už jsou, a tím vzniká dojem, že to jako, že on existuje jako samostatná jako jednotka, která cítí a tak, ale je to všecko jenom, jsou to všecko jenom data a informace, když to vezmu takhle a je to vlastně ta... A je to samotný to bytí, je to to rozhýbaný to bytí, je to vlastně rozhýbaný bytí, rozhýbe samo sebe a vytvoří vlastně jako tu představu samo sebe, jako přesně jak když máte sen, ten sen je úplně nádherně se jako krásně to přesto vysvětluje. Tam vlastně spíš, máš zavřený oči, ale vlastně jsou tam ty světelný, že jo, postavy, jak je možný, že když máš zavřený oči, se tam objevují ty všechny věci, že jo. Jasně. Mm-hmm. Protože tam prostě je to světlo, který je tím bytím přes ten světelný portál právě rozhýbáváno, samo sebe to bytí rozhýbává do různých frekvencí a tím vytváří dojem těch různých věcí, mm-hmm. pocitů, myšlení. Jasně. Je to, takže prostě je to pravda, je to sen bytí v podstatě tady tohle. Je to tady úplně nejkrásnější a nejjednodušší řečeno, je to vlastně představa jako bytí, ani nemůžu říkat Boha, protože to už zase je ta to už je součástí toho objektu, že Bůh je jako já jsem. Mm-hmm. Jasně. A největší vlastně ta představa je to já jsem. To je vlastně ta největší iluze. To už je ten člověk vlastně. To vědomí už je ten člověk. Přesně tak. Jasně. Tam se jako zjevíš vlastně. Mm-hmm. Tak, a je to krásný důkaz, že každému říkám, že když jste se narodili, tak mi říkají lidi datum narození, ale to není pravda, narodili jste se v okamžiku, se uvědomili, že jo. Mm-hmm. Jo, to vidím krásně u té tvojí vnučky, že mi posíláš ty fotky. Mm-hmm. Ano, tak, Johanka, no. Počkej, jsi mi zmizel. Mm-hmm, ale, tak vidím, jak ty děti ještě jako nejsou třeba úplně v tom egu, v tom já jsem, to je právě to uvědomění si. A když to pozoruješ, tak to se ti chce úplně smát, protože to prostě z toho úplně čiší to, víš, to spontánní. Mm-hmm. No ona je, ta moje vnučka je neuvěřitelně spontánní. No, to spontánní, ta radost, jak se směje a úplně prostě já to miluju, že u těch dětí, které ještě vlastně nejsou tak v tom egu, že se vztekají, to začnou ty děti projevovat vlastně to svoje já jsem, začnou se uvědomovat a chtít vlastně si vymezit nějaký ten prostor, jo. Dostanou se vlastně do té iluze, začnou vlastně, uchopějí tu iluzi, vlastně tam to bytí uchopí tu iluzi a přebere vlastně vládu, jakoby to vědomí. Právě tady hodně lidí skončí, těch hodně duchovních lidí jako tady u toho vědomí, že jo, končí tady, ale jo. Musí
to je ještě další ponor do sebe, až za to vědomí. Ten největší vlastně zlozvyk je mít zlozvyk na to vědomí. Mm-hmm. Jo, to mi neboj, my to tady víme, na to celý knihy, jako ne, to se netýká věka mě úplně, ale jako z mysli to chápu, jakože co myslíš a tak, tady nám celý. Musíte vlastně přestat jako být to já jsem. Mm-hmm. Jo, já jsem se musí ponořit až do já toho tady já. Já tady mám tlustou knihu a ta se jmenuje... Zmizení pocitu bytí od Maharadže. Je takhle tlustá a je jenom o tom, co jsi teďka říkala, aby se to posunulo. To je prostě přesně, že zmizí ten pocit toho bytí, to je přesně ono. To je největší iluze, je pocit tak, bytí. No, takže tady jako už to je ta Jaina nejoblíbenější autor, že jo, Maharadž, a tam jsou celý tlustý knihy jenom o tom, jak aby ten pocit bytí zmizel vlastně, co, jak se posunout. Pocit. No. Proto když se mě tam ty lidi ptají na pocity, jak mají tohle, to, já prostě nebudu tohle řešit. To ne, jo, to... jo. Tak to když tak přeskočíme, ale... Ale můžu aspoň... jim jenom říct, že je to jedno. No, já to aspoň přečtu, aby se necítili ukřivdění, tady nějaká Hanka. Došla jsem do stáří pochopení, že s osobností vlastní důležití, stotožení se s vlastním tělem se nedá bojovat. A co mám teda dál dělat? Otázka pro Zdenku. Když si uvědomím, že jsem právě v silném programu osobnosti, vše toto dále vnímat a zároveň obracet pozornost v přítomnosti jakoby zpět ke zdroji, ze kterého vše vychází a to je vše. Špatně se mi to popisuje, ale věřím, že Zdenka bude vědět, jak to myslím. No, tak nevím, jestli na to vůbec budeš odpovídat. To už je jakový ten level, kdy ještě se stotožňují ti lidi vlastně s tím. Osobou. Musí paní začít zažívat, kdo vlastně se stotožňuje. Kdo se stotožňuje? Jo, když spí v noci v hlubokém spánku, tak se nestotožňuje. Tady se odpíchnou. Když spíte v hlubokém spánku v noci nebo prostě odevzdáte tělo při smrti, tak se nestotožňujete. Jste tam. Přirozeně. Samo se to tam dá. To znamená uvědomit si, kdo se stotožňuje, jak se stotožňujete, co se stane, že se stotožňujete. Jak se to stane? Ráno se to zapne samo, bez vás. Samo se to stotožňuje. Ten hluboký spánek bez snů se začne stotožňovat. Jenom tohle prozkoumám. Super. Tak, tady mám něco už, co se ti bude líbit. Valeria se tady ptá, ak odložím toto tělo, které je tiež iluzia a moje vedomie sa preniesie do inej kamerky, musím si odžít všetky tie inkarnácie, alebo oni v skutečnosti neexistují a sú len v mojej, tejto mojej danej iluzii, možno iná kamerka si vysníva iné bytosti. Zase to samý. Když tak se tam, si to taky čtítám, jestli tam na to vidíš, je to na tom... Na nevidím, tom já tě mám přes celou obrazovku. Jo, tak si tak ne, tak jenom poslouchej, no. Takže, ak odložím toto tělo, které je iluzia, a moje vědomí se prenese do jiné kamerky, zase je tam to stotožní s tím vědomím, já jsem. Každý večer ho odkládá, je to úplně stejný. Každý večer usneš a odložíš toto tělo. Každý večer zažíváš ten stejný zážitek. To znamená, odkládáš tělo, všechno se vypne, vypnou se okýnka, vypnou se kamerky. To znamená, co je další inkarnace? Jasně. Je tam ale jeden, jako... To samý, jenom se začnou zapínat jiný okýnka s obrázkama. Jasně, jenom se paní trošku jako zastanu, že ho chápu, že vlastně je to jasný, že to je stejný jako z mého pohledu té počítačové hry, ale jako kdyby ta... Je tam dojem té kontinuity vlastně toho jednoho života vlastně toho člověka jakoby víc. Je jasný, že to neexistuje, že ten žádný život není toho člověka, je to jenom iluze jakože. Všecko je iluze, že se narodil a že prostě vůbec, jo, prostě se... Ale je tam ten jakoby strach toho já jsem, toho vědomí individuálního.
že vlastně že si pamatuje, jo? Není tady k dispozici paměť toho předchozího jako stavu, než... Jo. To je ta závislost na tom vědomí, Tomino. To je závislost na já jsem a na osobě, totální závislost. Ano. Protože to je, tohle jsem, jak se nedostaneš přes tohle, jak si neuděláš vztah s tím hlubokým spánkem beze snu, protože tam já jsem doma. Jasně. Já jsem si s tím udělala vztah a to je nejhorší odhodit to, když se probudíš a být a udělat si vztah, protože celý život máme vztah s tím bdělým jakoby stavem, kdy se zapne vědomí, jo. Mm-hmm. A to je naše gro vlastně, tam se chytáme, to si myslíme, že je pravda. Mm-hmm. A to teďko musíš jakoby přehoupnout a ty si musíš začít vnitřně padat zpátky do toho stavu bez, do toho hlubokého stavu bez spánku a s tím si udělat vztah, jenomže to je těžký, protože tam nic není, že jo, to je prázdnota, to je... Ale neznamená, že tam nejsi, protože ty se ráno probudíš a zapne se to. Jasně. Takže jenom myslet a být s tím hlubokým spánkem vlastně beze snů a začít jako být tím, vlastně vědomě být tím, nebo tam ani pak už není, kdo by byl, protože když si uvědomíš, co jsi, když usneš do hlubokého spánku, tam není žádná individualita, tam není žádný člověk, tam není žádný vědomí. Je to prostě, ale je to živý, protože ráno se to zapne do toho vědomí, do toho člověka. Ty jenom vlastně se začneš, jakoby se přehoupneš a začneš si dělat vztah s tím hlubokým spánkem beze snu. To je nejlepší, protože proto to máme, tam se můžeme odpíchnout všichni. A tam je ten zdroj, tam seš v absolutním zdroji, ze kterého pak všechno začne vyvstávat ráno, prostě když se to zapne. A to musíte prozkoumat, proč se to zapíná, jak se to zapíná, co se děje, když se to zapne, co se děje, když se to vypíná, co sem, když se to vypne. My jsme vlastně závislí na tom citu bytí a je proto jako je to vlastně strašně těžký, protože ten nám vlastně způsobuje to, že se cítíme být ten člověk vlastně. No. A pak jako je to prostě strašně těžký, protože pak je to omezený tím příběhem, ale stejně i tak pořád jako je tam ta otázka, i to je i moje, že jo, já nejsem samozřejmě takhle daleko, nebo já to umím jenom tak nějak představit, jako pořád z té mysli, ale furt jako tu počítačovou hru. Můžeš třeba teď jako jít do toho hlubokého spánku bez snu, tam můžeš jít i teď. Normálně pojď jenom se zastav prostě tu jakoby mysl, nebo ona se zastaví sama, to ty neděláš, jako to máš. Ale jenom prostě úplně jako, jak kdyby si všechno jako obejmul a zahrnul do sebe, úplně jako vcucně celý svět a ponoř ho a vypni ho v sobě vlastně do absolutního hlubokého spánku, tak jak jsteš v noci a nech ten svět v sobě jenom tak jako probublávat, vůbec na něj není žádný názor a jenom ho prostě rozpust do té absolutního ticha a bezprostorového, bezčasového, vlastně, protože to z tebe vychází, to je jakoby všude a nikde a je to... Jasně, tak já umím si tu mysl zastavit a být v tom jenom pocitu bytí, ale pořád je tam ten pocit. A proč je tam ale? Pocit bytí, existence a jinak nic, jinak já to umím takhle vypnout, jako, ale není to... Ale v noci to umíš vypnout. Já to umím vypnout i teď, jakože nic necítím, nic, nejsem ten člověk, nic, není tam nic, jako je to úplně jako tichý, ale to je to, co jsem se naučil na Marcelce na meditacích, že jo, za ty roky vlastně, že pobývat v tom bytí. To je meditace perfektní, jako prostě pro meditovat se opravdu může člověk fakt opravdu k tomu tichu. To jo, to nejsem ani ten člověk, o čem já mluvím. Ty jako usneš při vědomí, nebo jak bych to řekla. Ano, jo? Je to jako i spánek, vědomý spánek bez snu, jako je to. Dokonce to poznámají, že mám energii. Je to jakoby stejný, protože ta energie vlastně, to, já chápu, proč spím. Já už teďka třeba strašně málo spím, protože celý den tady je takhle jako promedituju v podstatě, nebo s váma prokecám tady s těma lidma jako si. Ale a je to... Přesně, víš, co nejvíc se tím vyčerpává? Vlastně ani nemusím moc spát. Proč jsou lidi vyčerpaný, co nejvíc se tím vyčerpává? Je vlastně iluze myšlení, myšlenkových konceptů a ztotožnění se s nima. To je vlastně nejvíc vyšťavení pro toho člověka v uvozovkách.
mluvili jsme, že žádný člověk není, že se nic nekoná, ale pro tu iluzi, když seš vlastně, tak nejvíc jsou lidi vyšťamení nebo lidi, kteří chodí ke mně a mají takový ty syndromy vyhoření, nebo třeba mají únavový syndrom, tak je, že obrovsky přemýšlejí ty lidi. No jasně, no, že ta, je to vlastně ta pozornost, když se dává do toho, když se nedává do toho pocitu existence, ale dává se jasně do té mysli, tak vlastně to tu energii, jak kdyby to bylo nabitý nějaká, jako no, kdyby... Jo, jako nějaká kdyby, kapacita vlastně, ano, jo. To je jak a baterka, to se ti vybije, no, jako za ten kdyby, no, ale ona je to pravda, protože vem si, že jsme říkali, že to je jako, že to rozsvěcuje ty světýlka, tak si vem, že to myšlení vlastně jakoby rozsvítí víc tu žárovku, že jo, že vytváříš jakoby další iluze, nebo prostě v té iluzi vytváříš další svět. Víš šťávy na to, aby to běžet. Ono to skoro vypadá, jako já když přes ty moje počítačové, a tak to skoro vypadá úplně, jak kdyby to fakt tak bylo. Jak kdyby to potřebovalo zapínat další počítače, další jako procesory, aby to mohlo jít dál. A když je to v tom standby režimu, když seš v tom klidu, když seš v tom pocitu, tak vlastně jedeš úplně na seš ve standby a tam to jede. Vlastně tam to nežere v podstatě. Jo? Jako no, dokonce tam ti to může jakoby ještě oživovat, nebo ano, jak bych to řekla. Začneš jako se nabíjet ještě. Perpeťák. Jo, jo, se nabíjíš samo vlastně zároveň. No, se to pořád nabíjí a vlastně, když vypneš ty obvody té mysli a tak, tak to vlastně, tak seš plusu. Zůstane samo pro sebe, ano, jako zásobný, jako jo. Takže bys vlastně, kdybys pořád byla v tom stavu, tak nemusíš vůbec spát, jako vůbec nemusíš, jakoby se, protože to, je to iluze, že to spaní, protože žádný svět neexistuje skutečný, takže stejně je to jenom mentální, jakoby. To já vyčerpávání. Lidi se bojí, třeba ke mně chodí ty a bojí se o děti. Já říkám, no, ale když usnete, tak žádný děti neexistují. Až zemřete tady, nenecháte žádný děti, nebojte no, se. No, no, to je těžké. No, to je právě ten, to je právě, jak jsme závislí na tom jajce. Jo, no, to já jsem tady v jednom tom, jak to tam byla to je ty. Tom, promiň, ale to je jenom, to povím, jenom ještě, co teď jde, no, tak je vlastně, že to je to, co se říká, že se musí odevzdat všechno. Ano. Nemůže, že to musíš odevzdat nějaký církvi, nebo že musíš být bez majetku, aby to je tohle odevzdání. Mm-hmm. No, samozřejmě. Odevzdání závislosti. Odevzdání závislosti na pocitu bytí a tím pádem na tom člověku, na tom iluzorním vlastně osobě a životě iluzorním a tak dál, no, jasně, samozřejmě. No. Já myslím, že my takhle zodpovíme i jako otázky spoustu, co tam byly, že se to nebo já se tam jako koukám na tom, že i tím našem povídání. Na notebooku, jasně. No a vlastně, teď jsme si řekli, všechny ty problémy s tělem, jo, teďka tak my to smeteme spolu, protože tělo, vlastně, když nějaké unavené tělo, tak to není, protože tělo není, je to mentální všecko. Vždycky je to únava jenom toho. Jenom je to myšlenka, jsem je unavená. Je to myšlenka, vždycky je to jako prostě neexistuje únava těla, protože tělo vlastně je mentální. Jo. A nemůžeš si tam ani tu myšlenku dát ty jako člověk. Mm-hmm. Nemůže přijít od tebe ta myšlenka, protože ta myšlenka nepřichází od toho člověka. No jasně. No. Tak. Rozumíš tomu? Mm-hmm. Nemůže tu, jako když bys třeba měl počítačovou hru, tak nemůže něco vymyslet ta postavička v tom počítači. Jasně, nemůže to přijít od toho, od té postavičky, ale vždycky přichází od toho, kdo tu hru hraje, že jo? Jo, přesně tak. No. Takže i ve snu to přichází od toho spícího. Jasně. A ne od snový postavičky. Ta se nemůže rozhodnout, snová postavička. Mm-hmm. To znamená, všechno je vyrobený z toho. I ta myšlenka. A pro mě je to požehnání mít tu myšlenku. Ne, já se vlastně nechytám žádný myšlenky, já jsem požehnaná za tu myšlenku, nebo mám to požehnání za tu myšlenku, rozumíš mi? Já se nechytám pocitu, mně je jedno, co to je za pocit. To je požehnání mít ten pocit. Mm-hmm. Já to mám těžký, já musím teďka ještě tady se pokousat něco tady, hele, počkej. A můžeme to přerušit, kdyby si chtěl. Ne, já se snažím ty otázky, aby se necítili ukřivění ti lidi, jako že tam postavě, já tam kladli. A já to najdou, protože co má být řečeno, tam bude. Tyhle informace jsou daleko možná důležitější, víš. Mm-hmm. To už vychází opravdu z té jako z té absolutní pravdy, jestli mi rozumíš. Rozumím. A už vlastně jako
Něco se mi tady líbilo. Ježíš, máme tady aj Antikrista. 666, ty za to mluvila tady, ale... Jo. No to se mě právě na to někdo ptal, víš? Někdo se mě ptal na ty šesky. Tady, tohle ti položím, to se tady tebe týká jako hodně. Mám tady, poslední dotaz je zajímavý. Pláče někdy člověk, který už nežije v dualitě, dojme se u romantického filmu nebo prožívá lítost, bolest, když mu zemře někdo blízký, člen rodiny, ne. Nebo třeba kůň u tebe, ne. Že máš ty koně. Ne, absolutně ne. Ale, jak říká Marcelka, orgán může být použit. Jo, to znamená na ten plán. To znamená, že někdy si to prostě dovolím, jako někdy se to tam prostě dám, jako jen tak, jestli mi rozumíš. Jdu si pobrečet k filmu. Ale není to, že by tě to ovládalo, nebo jak, že by to šlo jako, ty si to tam prostě jako zahraješ. No, můžu si vzít telefon? No tak to chvilku přerušíme, jo? Jo.